Dobré odpoledne, zdravím všechny přítomné. Je mi jasné, že program je dlouhý a nebude asi jednoduché poslouchat. Motivace pro tenhle ten příspěvek mě jako děkana se může být zvláštní, jak by děkan pedagogické fakulty měl hovořit o potřebách učitelů ve vztahu k distanční výuce, který je asi daleko od učitelů na základních a středních školách. Nicméně já jsem na rozdíl od svých předřečníků bych se chtěl věnovat ne nějakým konkrétním a speciálním záležitostem, ale asi hovořit obecně. Budu se snažit hovořit jenom krátce, ale smyslem mého příspěvku je svým způsobem ptát se, co může udělat pro potřeby učitelů směrem k distanční výuce, mohou udělat pedagogické fakulty. Já jsem tady velice pečlivě poslouchal většinu příspěvků, kromě jednoho, kdy jsem musel být pryč, a jsem podobně jako spousta z vás nadšených z toho, co se všechno dá dělat. V těch příspěvcích víceméně zazněly podle mě všechny, řekněme, potřeby učitelů v nějakém směru k té distanční výuce. Tak já bych si dovolil možná o nějaké shrnutí a spíše bych byl rád za nějakou diskuzi ve smyslu, jak by se tato situace, která nastala, nebo obecně i distanční výuka, mohla projevit i pro přípravě budoucích pedagogů. Tady už zazněly i některé podněty směrem k pedagogickým fakultám. Já bych ještě rád řekl, že ne všechno to, co zazní z vašich úst, je někdy úplně reálně možné. I co jste tady, tak jste většinou ti, co mají velký zájem, hledají, jsou velice aktivní, nabízí opravdu inovativní možnosti, ale ten přehled těch učitelů a škol je různorodý. A ne všechno je možné obecně udělat tak, jak si představujete někteří. Tady se třeba hovoří o tom, že by byla dobrá větší praktická zkušenost na jednotlivých školách, což je nepochybně pravda, ale my třeba narážíme i na logistické možnosti. Řada vás, škol a vašich kolegů nabízí nám, aby tam mohli působit naši studenti, ale není to úplně, řekněme, běžné. My narážíme i na to, že naši studenti jsou odmítáni a pokud máme zajistit jakoby kompletní nějakou výuku, nemusí to být vždycky úplně snadné. Takže ta otázka, že bychom někdy jako pedagogické fakulty nechtěli, my bychom chtěli, ale narážíme i na nějaké limitní, na nějaké možnosti. Jestli můžeme dál. Já bych oddělil asi dvě stránky toho problému. To, před čím jsme se nyní odstli, bylo, že nastala nějaká situace a musela se vést distanční forma nebo online výuka a podobně. Tady se hovořilo o různých definicích, přístupech, co a jak. Je otázkou, jestli se taková situace bude opakovat, jakým způsobem vlastně distanční výuku budeme nadále potřebovat. Jestli můžeme očekávat podobné situace a tedy jestli jsme nyní vlastně překonávali naprosto neobvyklou situaci, která se v podobné formě už nevrátí, anebo jestli potřebujeme být připraveni na podobnou situaci.
To, co nastalo v této době, bylo především to, že jsme na to asi nebyli připraveni, byť třeba na vysokých školách by se mohlo zdát, že ta situace by byla, mohla být poněkud jednodušší, protože řada studijních programů probíhá kombinovanou formou. V řadě studijních programů máme připraveny různé materiály, máme dokladovat, používáme e-learning, vedeme různou výuku, ale stejně musím konstatovat, přesto přeze všechno jsme i jako fakulta byli situací zaskočení v tom, že jsme opravdu stejně museli vymýšlet, jak k té výuce přistoupit, byť jsme měli třeba některé materiály připravené. Jestli můžeme dál. To, co bych, kdybych chtěl hovořit úplně obecně a mluvit o obecných potřebách, je velice těžké pro mě, když jsem nad tím přemýšlel a hovořil jsem s mnoha učiteli na různých stupních škol, vyvodit nějaké obecné soudy, protože ty vzdělávací systémy jsou vlastně z mého pohledu hodně různorodé, jiné potřeby, jak vést distanční výuku, jsou, řekněme, na prvním stupni v prvních třídách a úplně jiné je to, bylo to tady také jasně vidět na středních školách a, nebo na vysokých školách, to je jedna záležitost, ale druhá záležitost je, že ty školy, a vidím to i v regionu tady okolo nás, jsou velice, velice rozdílné i v rámci té školy. Je ten pedagogický sbor velice rozdílný, takže ty, řekněme, potřeby a vnímání té distanční výuky jsou velice rozmanité, takže nějakým způsobem souhrnně popsat to vlastně není vůbec jednoduché. Přesto přeze všechno bych rád jakoby řekl, že se vlastně ta situace, když to vezmu globálně, ukázala, že školství je vlastně velice fajn, že se dokázalo velice dobře přizpůsobit přes všechny různé těžkosti a vnímání různých problémů a negativ, tak myslím si, že zafungovalo velice, velice dobře. Tak, jestli můžeme dál. Kdybych měl popsat nějaké hlavní body, které podle mě pociťovali učitelé, tak prvním bodem, který bych zmínil, je pro řadu jistá nejistota. Tak, aby člověk mohl vést distanční výuku, musí si získat jistotu. Já jsem velice tady nervózní z toho, že vidím různá písmenka, i když už jsem prošel teďka, já nevím, čtyřměsíčním obdobím, nebo tříměsíčním obdobím, kdy se vede výuka nebo komunikace tímto způsobem. Přesto je to pro mě velice nepříjemné a nejsem si v mnoha věcech jistý, protože jsem zvyklý na nějaký kontakt. A myslím si, že ta potřeba nalezení jistoty je pro tu distanční výuku, protože jsme na to nebyli zvyklí, jakoby velice podstatným aspektem. K té jistotě nepřidalo situaci to, že vlastně současná ta situace byla taková, že nebylo jasné, na jak dlouho, protože je rozhodně různý přístup, pokud víme, že celé pololetí, celý rok povedeme nějakým způsobem výuku, nebo pokud to má být nějaký krátký úsek. Na základních školách asi bylo zřejmé, že do konce školního roku se k tradiční výuce
moc nevrátíme, na rozdíl od vysokých škol, kde se postupně ta výuka uvolňovala, aspoň pro nějaké malé skupinky, a ta nejistota, jak to vlastně bude a jak se to změní, tady byla přítomná. Člověk nějakým způsobem i plánuje, jakým způsobem by měl postupovat. A potom, když bylo možné na fakultě vést už v malých skupinkách výuku, tak mnoho kolegů, byť by také preferovalo se sejít se studenty, tak už mělo plány, jakým způsobem dokončit ten semestr, protože některé změny přišly poměrně překotně, takže se zůstalo u nějaké online výuky. To, čím jakoby asi spousta učitelů trpí, že nemá dostatek, na jedné straně nedostatek informací, na druhé straně jakási přehršel možností informací a vybrat z toho, co je správné, asi není úplně zřejmé. Prostě to, co podle mě zásadně chybí, je ta zkušenost. Řada učitelů nepochybně nějaké zkušenosti měly, ale jako učitelé, jako celek s takovou situací neměli zkušenosti. To, co bylo nejistota, i řekněme, jak sladit v řadě případů pracovní povinnosti a rodinné starosti, protože řada asi učitelů sama má své děti, a bylo tady zmíněno i to, že na kameře se objevovaly v pozadí děti a podobně. Takže i ta nejistota, jakým způsobem sladit ty povinnosti, zaznělo tady také, že byla i nejistota v tom, jaké velké časové penzum té distanční výuce věnovat. Ono ze začátku se ukazovalo, že učitelé trávili spousty času, což bylo přirozené přípravou různých materiálů, ale dlouhodobě to bylo neudržitelné. Je jistá nejistota i v tom, jakým způsobem vést v některých situacích tu výuku. Asi jiná situace je směrem ke třídě, byť je teda 30 žáků, tak už i taková komunikace s žáky je velice, velice problematická, ale dá se nějakým způsobem třeba rozdělit na menší skupiny a vést tu výuku, ale třeba z pohledu vysoké školy vést přednášku pro 150 studentů je v této situaci velice komplikované, protože řada přednášící je zvyklá na nějaký kontakt a v té přednášce reaguje na ty podněty z davu, a to je mnohem, mnohem složitější, pokud byť se snaží přenést podobnou metodiku na situaci, že mluvíme do obrazovky, tak ta reakce tam pochopitelně nepřichází. Takže to mně přijde jako jeden z těch nejpodstatnějších rysů, že to, co aby ta distanční výuka měla nějaký smysl a ta potřeba učitelů získat jistotu. Dále, a taky tady bylo mnohokrát zmíněno, a to mně přijde jakoby podstatné k té výuce, že nelze přenést to, co jsme zvyklí v té prezenční formě dělat, přímo do té distanční záležitosti. Takže je nutné kompletně jakoby změnit ten pohled, co je možné a co není, a jakým způsobem k tomu přistoupit. Mně přijde, že
určitě bylo velice důležité se seznámit s technickými prostředky, získat nějaké technické dovednosti, ale bylo tady mnohokrát zmíněno, že to vlastně jde, že to není, pokud je k dispozici zařízení, tak ty prostředky se najdou a víceméně celý učitelský stav se dokáže s tím nějakým způsobem vypořádat. Ale co je podle mě mnohem podstatnější a to, co by mělo chybět, je změna toho stylu výuky. Musí se opravdu myslet na to, že musím pracovat jiným způsobem, než jsem zvyklý. A to je podle mě velice těžké a to je moje třeba otázka, jak by v tom mohly pomoci pedagogické fakulty, nebo co by se měly zaměřovat, protože řekněme, máme didaktiku a jestli má být pamatováno i na tyto formy. To, co asi činí velké problémy a na co jsem narazil, je mnohem podstatnější risk, který se objevuje v té distanční výuce, že jsou velké rozdíly mezi žáky, což se tady objevilo. Nejde jenom o to, že nemají mobily, počítače, kamery a podobně. To je rozhodně pravda, že u části žáků to může být problém, mají je sdílené a tak dále. Ale problém může být i v tom, že nemají dostatečné rodinné zázemí, motivující zázemí. Řada učitelů využívá ve své výuce, když mluvíme třeba i o inkluzi asistenta, a jak v této situaci k tomu vlastně přistoupit. To jsou otázky, které podle mě nejsou úplně jednoduché, a jak nahradit tuto výuku, to, co se dá relativně rozumně zvládnout ve třídě, tak ta distanční forma výuky přináší velký problém. Pardon. To, co tady také nějakým způsobem zaznívalo, je, jak u té výuky hodnotit žáka. To je, myslím, taky podstatný rys z toho stylu výuky, jak vlastně přistoupit k hodnocení. Mluví se o formativním hodnocení a podobně. Ale to je to, co vnímám, že obecně učitelé s tím si nemusí úplně vědět rady, jak neumí, nevědí a může to působit zase v obecné rovině nějaké problémy. Asi v této situaci mimořádné se našel nějaký konsenzus, jak se mají konstruovat vysvědčení a nebude se hledit a tak dále. Ale vysoké školy v tom mají trochu situaci možná složitější. My musíme studenty dostat do dalšího ročníku, musí získat kredity, musí projít zkouškama. My ze zákona nic takového odpuštěného nemáme. A v podstatě řešíme situace, jakým způsobem zkoušet žáky, jak provádět zkoušky. A je to vlastně komplikovaná záležitost. Takže pokud budeme hovořit o distanční výuce, nejenom v období mimořádném, ale pokud by se měla stát nějakou součástí nějakého vzdělávacího procesu, tak je nutné asi pamatovat na to, jakým způsobem vlastně přistupovat k tomu zkoušení. A to je podle mě velice složitá záležitost. Bylo tady zmíněno, nevíme, kdo za počítačem vlastně sedí a tak dále. Takže to je další bod. To, co je podle mě nejpodstatnější na té distanční výuce,
naučit se jinému přístupu k té výuce. Jestli můžeme dál. Další věc, kterou asi řada učitelů pociťuje, je to, co jsem tady nazval nějaké vedení, podpora, komunikace. Řada z vás tady asi jsou aktivní učitelé, kteří sami vymýšlí. Tady v chatu vidím, jak nadšeně hovoří o tom, že získali nějakou novou zkušenost a podobně. Ale ne všude. To je asi takto obvyklé, ne všechny školy fungují úžasně a ta distanční výuka se asi velice odvíjí i od toho, jaké je vedení škol, jak je možné sdílet si zkušenosti s kolegy. Také to tady bylo v nějakém příspěvku zmíněno, že učitelé si navzájem někdy neradi sdílejí své know-how, jak učí. A myslím si, že v této době, protože to je situace, která je nezvyklá, pokud chceme vést dobře tu distanční výuku, je takové sdílení potřeba. Takže zase, kdybych shrnul nějaký další bod, který pociťují učitelé jako potřebu, je určitě sdílení svých zkušeností, což dokladem je asi ten panel, potřebu nějaké podpory vedení škol, určitě, to se tady projevilo mnohem víc, potřeba komunikovat s rodiči, ale řekněme, jak si vedení by mohlo být, a to sdílení těch informací, i to, co vybrat k té distanční výuce, těch záležitostí, které vznikly a s kterými se můžeme seznamovat, když projedu internet a podobně, je celá řada. Ale co vlastně vybrat, když si nejsem jistý, co vlastně bych mohl využít, to vůbec není asi jednoduchá otázka. Když to převedu, tak je řada nakladatelství, které vydává učebnice a je jasné, když nevím, po čem bych asi mohl sáhnout. Ale mnohem složitější je podle mě situace, když chci vést distanční výuku, chci použít video, prezentace a cokoliv, a nejsem schopný vytvářet některé věci sám, buď to nemám dostatek schopností, času a tak dále. A spousty věcí je vlastně připravených velice pěkně, tak jakým způsobem se k tomu dostat, kdo mi poradí, kdo mě povede. Zase bych byl někde na straně nějakého průměrného učitele, který prostě nikdy neví. A myslím si, že v tom jisté vedení a podpora je velice, velice důležitá. Můžeme dál. To, co jakoby vnímám za velký problém, je právě, a už jsem to zmiňoval, distanční vzdělávání pro výraznou skupinu žáků, kteří nemají jenom technické problémy. To je to, co by mě vlastně zajímalo na zkušenosti, jak se s tím vyrovnávat. Když mám být upřímný, vlastně úplně nevím, jak k tomu přistupujete. V tom asi má vysoká škola trochu lepší situaci, že ta skupina studentů
je v nějakém smyslu homogenější, ale učitel na základní škole, respektive střední škole, naráží asi na velké problémy s tím, že ta skupina je velice, velice různorodá a není to tedy často způsobeno jenom tou vybaveností. Je často nutný individuální přístup a není mi úplně zřejmé, jestli ten individuální přístup přes distanční formy je vlastně možný technicky, časově a podobně. Takže pokud by se měly některé situace opakovat anebo by se prosazovala jaksi jenom distanční výuka, tak podle mě se velice jakoby dobře ukazuje, že jenom distančně nelze a ukazuje se velice dobře, jak moc je škola vlastně důležitá a jak moc je to bezpečné místo. Mně bylo sděleno, že moje povídání mělo být asi tak 15 až 20 minut, což jsem malinko překročil, ale já bych na tomto místě poděkoval a spíš bych chtěl, pokud ještě máte sílu a chuť, spíše se poučit a diskutovat.